Ahoj, já jsem Bartix. Vítejte u dalšího dílu z Car Mechanic Simulator 2018. Už ani nevím, jaký to je díl. Už je to možná snad 15. nebo 14. Pokud jste neviděli minulej, vpravo nahoře týkon asi nejspíš bude odkaz. Já jsem zase, moc jsem toho tady neudělal za kamerou, to se musím přiznat, mám level 15, ale přijel jsem tady to auto, ono je to myslím, že příběhovka. Jasně. Je to příběhovka, je to extrémní brutál prostě, protože to je, takže to udělám za kamerou, protože to je, tam je rozjebaný úplně všechno. Se podíváme, jestli to nemáme v nabídce nějakého dalšího GPka, kterýho bychom mohli udělat, nemáme. Se ještě vezmu brýle, abych na to viděl vůbec, protože to skoro ani nepřečtu. Tak, a tak si uděláme tohle v lese. Ten je jednoduchý, pokud se nemýlím, na tom nic moc extra nebylo, ale se na něj aspoň podíváme. Já se na něj mrknu, co tam vyloženě na něm je. Rozvody, motor, divný zvuky, tyhle. A minule, převodovka, tam je spojka v háji, všechno. Minule, když jsem hrál za kamerou, tak jsem přišel na jednu chybu. A nevím, jestli to vyloženě chyba hry, ale nejspíš jo, protože vy, když ten motor odstrojíte, odpojíte převodovku, vejfuk a tyhle ty věci, abyste ho mohli vyndat a dát si ho tam na ten držák a tam na něm pracovat, tak v tu chvíli, když z něj sundáte, řekněme, že tady v tom motoru je špatný tamhle ta pumpa, nebo co to tam je, to přesně nevím teďko. Tak to vidíme, že je špatný. A já když bych to odstrojil, dal to na ten zvedák, na ten držák tamhle a tu pumpu sundal, tak ona se mi neoznačí tady. Tomhletom, tady by se mi prostě neoznačila, zůstalo by pořád jako díl neodhalen. Pokud to teda neděláte na autě, tak se vám to neukáže. Je to dost debilní, ale je to tak. Já budu hlídat furt telefon, jestli se vám to neobjeví Jeep, ten Wrangler, protože toho bych chtěl taky ještě ukázat. A mrknem se na to, jelikož to auto, pokud vím, nejede, tak se na něj mrknem a budeme to muset udělat postaru. I když já bych na něj mohl zkusit hodit aspoň nějakou základní diagnostiku. OBD to nemá, to je jasný, to se dalo očekávat. Ale můžeme změřit kompresi, jestli tam nebude špatný píst, protože už v těch zakázkách, který dneska dostávám, tak už mám špatný písty. No, písní kroužky a píst jeden vadnej. Takže tady už se rozebírá trošku dopodrobna. A ještě si tam dáme elektronický měřák. Ještě bychom potřebovali, ještě tam máme v diagnostice možnost, teďkon, abych nekecal, ještě je tam jedna záležitost. Já jsem naposledy, teda když jsem udělal ten level 15, tak jsem si dal tohle, okamžité prověření 9 dílů. Ale ještě tu máme měřič tlaku paliva a ten si dáme příště, protože ten se bude určitě hodit. Ten nám odhalí zase další věci, aniž bychom to museli celý rozebírat. Tak, tady nic není. RX 7, potom vezmeme taky s nějakým problémem s motorem, abychom se podívali na ten vankl. Ale já ten motor teda budu muset tady takhle rozebrat, no. Takže já sundám tohle. Vyndáme ten vzduchový filtr, koukám, že je v háji, to je jasný. Tady olejový filtr to má takovýhle, tohle to jsem viděl naposledy snad u vejtřasky nebo u nějaký takovýhle nákladňáku, to jo. Tak, vyndáme kabely, tady ten motor budeme muset trošku rozebrat víc, no. Mimochodem, někdo mi v minulém díle do komentářů psal, že jsem zapomněl dát tyhle ty sponky na rozdělovač na ten náš motor do DC Typhoon. Palec je v háji, já jsem to opravil potom, všiml jsem si toho, mimochodem děkuji za komentář. A takže už jsem ho tam pak dal za kamerou. Takže už ho tam máme. Tak já musím sundat tohleto čerpadlo posilovače, docela se divím, že to má vůbec servo. Tak, jasně, hodní čerpadlo, není přeložený, jak vidíte, je tam water pump 14C, já sundám jeden altík, to máme pořádně rozebraný. Ty nápravy a tohle vypadají v cajku, sundám ještě ten chladič, jestli není náhodou špatný, ale ten nebude. Budou tam pravděpodobně asi možná nějaký svíčky vadný, když ty vypadají docela hezky. Ten plyn, nebo nějaký karburátor, nebo co to je, tak ten je dobrý, ten palivák taky, ale tady máme výfukový potrubí, to je špatný. Tady musíme nejdřív sundat to sání, jinak se k němu nedostaneme. A mám pocit, že budeme muset sundat ten, jo, nebudem, ten spodní výfuk zatím ne. Takže tohle to je taky vadný. Tady potom je palivový čerpadlo ještě. To je taky špatný.
Převodovka je jasná, takže budeme muset sundat hlavu. Ty vole, to má šroubu. Tohle je takový jednoduchý motůrek, no. Starý dobrý Willis. Pořád nevím, a to mi když tak napište někdo do komentářů, co znamená tohleto vlevo dole. Usnadnění a ty tři tečky červený. To prostě netuším absolutně, co to znamená. Podle mě je to blbě přeložený. Ale prostě usnadnění, ty vole. Tak už je tady, už tady zbývá jenom blok, takže musíme ze spoda sundat. Počkej, tohle bych měl mohl prozkoumat normálně, to je v pohodě určitě. Tyhle ty ramínka, budou dobrý. Tady to auto ještě nebylo přijatý ve chvíli, kdy jsem měl tu schopnost 9 dílů. Takže tady ještě toho prověřenýho tolik nemáme. Aspoň víme, který je to píst, je to hnedka první. Dobrý, takže se to zvedneme a jdeme ze spoda. Sundáme převodovku, protože na ní jsou stejně problémy a uvidíme, co tam bude dál. Já zkouknu, ale ono už to, no jo, ono už je to odhalené skoro všechno. Kromě věcí na převodovce, ale to budou věci na spojce a ty jsou v celku jasný. Takže tady budeme muset sundat tuhle tu kardanku zadní. Jo, tady u tý je třeba usnadnění jedna zelená tečka. Nevím, co to znamená. Pokud to někdo víte, dejte mi vědět, prosím, do komentářů. Tak, rozvodovku vyndáme, ta je, vypadá dobrá, ale převodovka je bídná. Já už jsem to velice jednou dělal za kamerou, ale tak tolik jsem na něm nedělal, teda motor jsem úplně nerozbíral. Tak, přítlačák špatný. Já si myslím, že jak sundám setrvák, který bude taky špatný, tak to budeme mít kompletní. Pokud se nemýlím. Tady máme vše, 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 tady, tady taky. Dobrý. V tom případě sundáme vanu. Wow, nesundáme vanu. Nebuď blbej, ty vole. Musíme vypustit olej, jen nám vyteče. To by byl bruser. Samozřejmě, ty, kdo znáte Car Mechanic Simulator 2015, tak víte, jaký to bylo peklo. Když jste tam museli to, tenhle ten, vlastně tu, tenhle ten ta nádrž na vypuštění voleje, jste tam museli si sami nasměrovat a pak povolit ten výpustní šroub. No, to bylo peklo, že jo, protože vám to vyteklo, prostě tak pětkrát to vyteklo ven, ty jo. Z 10 případů, minimálně pětkrát, možná ještě víckrát. Takže tenhle ten jeden píst je špatný, ale teď je otázka, jestli ty kroužky jsou taky špatný tady na tom pístu. A to my nepoznáme zatím. Pustíme to dolů a sundáme to, ať to nemusíme vyloženě vyndávat všechny. To by úplně bylo zbytečná práce docela. Ne, tady jsou ty kroužky dobrý, do háje, 67%. To znamená, že absolutně nevíme, na jakém je to pístu a asi to podle mě ani nepoznáme. Nebo jo? Ano, možná. Možná, že to je tenhle, protože ten má nějak výrazně méně než ty ostatní. Mám to risknout. Protože to prostě tady u to vidět nějak není, no. Mám prostě dovnitř do toho pístu. Jo, počkat. Ty vole, možná, že je. Já nevím, jestli to není jenom můj pocit, ale mi se zdá, že tady na tom pístu je vidím červený. Schválně, jo. To znamená, to je ten úplně krajní. Úplně krajní u motoru. Převodovky, tenhle ten. No fakt, že jo, tyjo. A tenhle ten to není, no jasně. Tenhle ten to není. Tak, takže to, jasně, dáme to tam, paráda. Takže, jmenuje se to klasicky píst s ojnicí, jeden a jedny písní kroužky. Takže to je tenhle klasický a jedny kroužky na ten první. To znamená, že tady přijde starý,
novejma kroužkama. A tady přijde novej se starýma kroužkama. OK. Děkuji. Tak, dole to uchytíme, dáme vanu a dáme do cajku tu převodovku. Mimochodem, nevím jestli, já jsem o tom ale myslím, že mluvil, ale jestli jste neviděli všechny díly, tak byste to nemuseli vědět. Ale v téhle hře jsou teďko nově taky lootboxy. Víte, nebo možná spoustu z vás se mnou bude souhlasit, že lootboxy jsou docela zlo. Ale v téhle hře jsou zadarmo. Takže docela pohoda. A jsou v nich nějaký prémiový díly. Údajně. Ale ještě jsem nerozbal ani jeden. Ale pár jich mám. Tady je to Gearbox 14C, jasně. Tady je ta převodovka nepřeložená ještě. Takže jdu tam prdnem. Mimochodem já možná některý tyhle ty díly mám i ve skladu. Ten sklad prostě to by mi mělo to být vývojářem a tak to prostě udělám. Ať se mi to ukazuje. Tady prostě jo, máš to ve skladu, lidi si proto, tyvo. Protože jinak ten sklad podle mě úplně ztrácí smysl, jako. Jako dobrý, že si to můžete dát nějaký věci, který prostě nechcete zrovna mít u sebe, ale... Jinak je ten sklad fakt k ničemu, tyvo. Tak, přední... kardanku, zadní kardanku. Tak, a spodek bychom měli. Jeepík žádný, já se podívám do no jasně, už mám zase novou mapu. U sebe. A já, abych pravdu řekl, tak ani nevím, za co to dostávám, jako jo, upřímně. Ale pak se na to můžeme mrknout. Tak, a dáme to zase dokupy teda. Takže hlava ta byla dobrá, no jasně. Lava je dobrá. Jinak co se týče té ankety, tak to zatím vypadá tak, že vyhrává My Summer Car, ale Spin Tires je hnedka závěsu, takže já tomu dám ještě chvíli času, proto teď zase jakoby vyšel Car Mechanic Simulator, protože chci tomu dát ještě chviličku času. Palivový filtr byl OK. Airfilter base. To znamená tohleto. A ten filtr byl v high, ale ten cover nevím. To uvidíme. Takže tohleto je dobrý. Tohleto je dobrý, ale ten cover, ten je dobrý. Paráda. Tak, cívka B, ta je dobrá. Rozdělovač je OK. Ten palec, že byl špatný, to jsme říkali. Ten byl hodně zrezlej. No jasně. Tak, krytka rozdělovače je v pohodě. Kabely jsou v cajku, ještě tam dáme ty spunky. My jsme na ně nezapomněli, jako u toho našeho auta. Tak. Takže... Tato základná, tyjo, já nejako nevím zase, jestli ten filtr i. Taky. Takže filtr taky. Docela hardcore by bylo, kdyby si to člověk musel vyloženě objednávat, ty díly. Jako jo, že byste dostali prostě auto, museli ho zdiagnostikovat a objednat si všechny díly a čekat chvíli, než vám přijdou, jako to by bylo asi, to by bylo hustý docela, no. To by byla simulace trochu lepší. A museli byste si to vlastně nějakým způsobem všechno rozdělit, aby vám to vycházelo, že? Abyste měli co dělat mezi tím, než vám přijdou ty díly na další auto. Takže mezi tím, než přijdou díly na další auto, byste diagnostikovali zase jiný a tak dále. To by bylo brzo asi zajímavý. Palivové čerpadlo 16B.
Tak. Tohle je taky hodně jednoduchý motůrek. No. Čerpadlo posilovače. A water pump 14C taky nemáme. Ty bláho, tady jsou tři ty bumpy nepřeložený. Jsou všechny, budou všechny do těch jeepů. Takže ty od té doby jsou tady nepřeložený díly. Já si myslím, že předtím bylo všechno zatím přeložený. Řeměnice vodního čerpadla je stará. Mimochodem, My Summer Car je to jiný level úplně, no. Dělání těch aut tam, jak člověk musí seřizovat ventily a tohle, to bude zajímavý, no. Trošku, jakoby o tom něco vím, takže by to nemělo být zase pro mě úplně takový problém. Jakoby, ale samozřejmě něco jiného je dělat to ve skutečnosti a něco jiného je dělat to ve hře, že jo. Tak, já nevím. Pánové a dámy. Rozvodový řetěz... What? Vačkový rozvod a rozvodový řetěz. De sakra, to je tamhle. Na to jsme zapomněli, do háje. Tak, tohle musí zase všechno dolů. Nebo asi ne úplně všechno. Řemějnice, kliky. A teď už to půjde sundat. Tak, to jsem si vůbec nevšiml, tyva, že to tady je ten rozvod. Rozvodový řetěz 16B a vačkový rozvod 16B. Vačkový rozvod 16B nebo I6B. A tady to. Tak. Tak to už by mělo být ono, ne? To by mělo být všechno v pohodě už. To je vačková řídel. Ačkat, zkontrolujeme to, jestli to není ještě. Dobrý. Teď už je to v cajku celý. Kdyby jsem to nezašrouboval, ale nezjistil se, že tam potřeba dát ještě vačku, tyjo. Tak, jeden řemínek. Druhý řemínek. Vrtulku. Ještě jak to máš, ten plechovej větrák starý, ne? To je paráda. Tak, kde se tam léje volej, tyjo? Jo, tady. Napumpujem tam trošku olejíčku. Jinak mám docela pořád dost peněz, takže bych možná přemýšlím o tom. Blbý je, že furt nemám tu, že jo, aukci, jakoby otevřenou, protože tam bych rád jakoby něco nakupoval auta a dělal je už místo zakázek, ale zatím bohužel no, a jako kupovat úplně vyloženě ty vraky, tak dokud to nenastříkám, tak ty auta nebudou mít moc velkou cenu, si myslím. A hlavně nevím, kolik za to bude zkušeností, to by mě jaký docela zajímalo. Jestli za prodej toho auta jsou zkušenosti, to mi když tak taky napište. Takže Willis je hotovej. Koukneme se, jestli tady nějaký jeep, není tam žádný. Mrkneme se na to, na ty věci, co, počkat, já teďka ještě v tuhle chvíli kouknu, jestli nedokážu něco z toho opravit. Už ne. Prodáme, co můžem. Tohle to taky prodáme. Tady je taky chyba v překladu, jo, tady dole je zobrazit vše, ale když na to kliknu, tak to prodá vše. A já se vemu ty bedny, mrkneme se, co v nich máme. Nějaký bych tu měl mít, je tu jedna, pak je tady jedna mapa, druhá bedna a druhá mapa. Ty mapy nám ukazují nový stodoly. Když se koukneme, tak máme tady těch stodol docela dost. Tak já zkusím tu jednu mapu otevřít. A absolutně nevím, kde mi přibyla ta stodola, jako. Počkej, tam, ne. Zkusím ještě tu druhou. Tyve, taky se vám zdá, že tam vůbec nepřibývá žádný. Nejspíš mám, jestli mám odhalený všechny. Ale je možné, až se na to video podívám potom, takže zjistím, že tam přibývají. Aukce je furt zamčená. Jako jediná věc tady, no. To mě docela štve.
Tak, nový auta. Jeep Grand Cherokee jsme dělali, nám chybí jenom... Mohli bychom dělat vojenský Willys, ale ten bude hodně podobný, ale něco by tam mohlo být. A nebo toho Wranglera. Dobře, mlkneme se vidí k beden. Je to napínavější než otevírání beden v Counter-Strike, ale nemůže z toho vypadnout žádný imaginární nůž za 300 babek, tyjo. Wow. Ty vole, ono to má takovýhle systém. Ty vole, ono to má úplně takovýhle systém, stejný jako v Counter-Strike, ne? Ty bláho. Pěkně. Vahadlo kvalita plus 5, ty vole. Wow. Wow, wow. Dobře, otevřeme další, pojď. Lootboxek hovado. Nic moc, tyve. Hele, ale pěkný disk, tyve. Kvalita plus jedna. Tyve, ne... Počkej. Tyve, ty vahadla, jenže mi to... Tyve, máme tyhle vahadla na tom našem motoru, sakra, mordy je. My jsme tam dali tu kvalitu plus 5, tak ten DC Typhoon bude mít úplně jiný... Ten, úplně jinou kvalitu, počkej, kde mám ten motor? Ty vole, jenže... Ačkej. Jo, dobrý. Já se mrknu pod to. Jestli se tam stejný vahadla, tyve, tak tam dáme tohle vytunění. No jasně, že jo. Sice jenom jedno, ale znáte to prostě. I jedno vahadlo. Ty vole, ale je epický. Kvalita plus 5. Protože ono, tyhle ty díly, v podstatě z těch lootboxů, sloužej k tomu, že to zvyšuje cenu toho auta potom. A navíc my ho máme i natuněný ten motor maximálně, jak to jen jde. Takže to je prostě paráda. Akorát, já prostě nevím, absolutně, tady to tam nemáme, V8. Počkej, vačková hřídel V8, tyjo. Ještě tuningová, tyjo. Počkej. Tohle to je OHVčko. To má tu hřídel někde dole. Ale to je jiná, že jo? Protože tohle má vyloženě vačkou hřídel V8 OHV. Ne? Počkej, já se na to podívám. Takže tu tam nedáme. Vačková hřídel V8 OHV, no jasně je tam. Bohužel, takže tahle nám tam nepůjde. Ale nepůjde nám tam... Nepůjde nám tam ani tohle, to vahadlo tohle, to je nám hovnůž. V6C. Ale co nevím teda, jestli si tyhle ty prémiový díly, i když je dám zákazníkovi do auta, tak jestli mi za to dá víc prachu pak. To by mě docela zajímalo jako. A hlavně nevím, za co ty lootboxy vůbec dostáváme jakoby. Nicméně. Já bych se mohl... My bychom mohli možná se mrknout na postorolách. Prachy máme. Protože teďkon, abych teďkon nedělal zase nějakou zakázku, protože to už v těch videách není jakoby to, není zábava moc. Že děláme hodně pořád to samý dokola. Bych chtěl dělat jenom ty nový auta. Kdybych našel auto s dobrou karoserií, s hezkou, která není zrezlá takhle totálně, tak by možná stálo za toho koupit, zrenovovat ho dřív než ten DC Typhoon a prodat ho. A zjistit, jestli z toho jsou nějaký expy. Tyhle loadingy jsou ale strašně dlouhý. To vás na tom úplně nejvíc otráví. Já nevím, jestli to mám vůbec prohledávat, tohleto. Že tam jako vyloženě asi málo kdy. V8 černé, jo. To je ještě nějaká specialita, ty vole. To bych možná dokázal opravit, ty vole. To nevím to jistě teda. A když jsme tady, tak bychom se to tady mohli prohlídnout. A teď je otázka. Oni ty lootboxy se dají údajně najít tady v těch stodolách. Jo. V první řadě. Ale já nevím, kde jsem vzal tam ty. Každopádně tohleto auto.
Vypadá ale karoserii dost dobře, tyjo. Tohle to moc ne, teda. Nevím, jestli to, tyhle ty věci si jdou upravovat, no, tyjo. Tyjo, tohle to... Toto taky nevypadá úplně tak marně. Kolik za to chtějí? 14 tisíc jenom. Že bychom se vzali na renovaci, prostě nenastříkaný ho prodat, no. Že ten motor je total high, jako celý. Víš co, diváku? Víte co, diváci? Já to nechám na vás. Ale tohle je skoro nový. Já to nechám na vás, zkuste mi napsat do komentářů, jestli mám vzít nějaký takovýhle starý auto a zkusit ho opravit. Bez toho, aniž bychom ho nastříkali, protože na to prostě nemám prachy, teda prachy, na to nemám vybavení. A nebo se na to vykašlat a počkat prostě, až budeme mít tu lakovnu, ale ty to je level 30. 30, kámo, chápeš to? To je, já mám level 15, tyva. A už je to, už jsme ve 14. nebo v 15. dílu seriálu, tyva. Mně připadá, že za to dostávám hrozně málo expu, i za ty příběhy zakázky, tyva. Kdybych dostal prostě, jako, luxus by byl, kdybych auto koupil, opravil ho, na tom nějaký expy uděláš, že jo? A potom jsem dostal expy prostě třeba za ty prachy, který jsem na tom vydělal, na tom autě. Tou opravou. Ale tak to určitě nebude, ale kdyby to tak bylo, tak by to bylo OK teda. Hele, tady to můžeme opravit, tohle můžeme opravit. Takže je to úplně fungulový. A výko V8 OHV má OHVčko má jiný výko? Sakra. Výkohle vyvolácuje V8. Ne, nemá. Má stejný, to znamená, že nám by tohleto výko šlo na tenhleten... Na tenhleten motor. Ne, počkej, V8A... V8 OHV... Jo, ne. Kecám. Tohle ne. Ale sací potrubí kompresor můžeme prodat, protože to je nám k ničemu. Cože, ty vody, já jsem za to pár korun, ne? Ty bláho, já jsem na tom ještě vydělal, ne, ty jo. To se lidem podívat ještě teda do jedný tý. Gara, stodoly. Počkej, já mrknu, jestli tady není ten Jeep. Není, nějak nám ho chtějí dát. Tuhle příběhovku, to je tak dojebaný, to já udělám potom někdy... za kamerou. A teďkon mi došlo... Aha, já jsem vůl. Teď mi došlo, proč se mi neobjevily ty nový stodoly, protože já je nejdřív musím prozkoumat, že jo. Ona mi potom z té mapy zmizí. Možná teda. Myslím si, že by to takhle mohlo být. A tou novou mapou z inventáře si přidám novou. Abych měl další. Asi jo, ty jo. Ale co teda jako vyloženě chci? Nebo co bych chtěl, tak chci najít ty bedny, že jo? Ty lootboxy chcem najít, sakra. Ať můžem gamblit. Údajně už na začátku se psalo o tom. To byl takový luxusní volant, to je. Že by šel spravit. Tak se psalo o tom. Ale tady je taky nějaká ta vačka. Nebo klika. Že ty lootboxy půjdou hledat právě v těch stodolách. Samozřejmě je mi jasný, že asi nejspíš úplně ne to. Ne, nenajdeme v každý stodole 5 lootboxů. To by asi potom ztrácelo docela smysl. Ale... Tyjo, aspoň jeden ne. Abychom si to potvrdili vůbec, že to tak je. To by možná mohlo jít taky opravit. Další problém je, že prostě ta hra by měla ukazovat
co je možný opravit a co není možný opravit. Potom prostě by to bylo taky úplně o ničem jiným, že jo. Tak, dáme za to celkově 325. 325 a stovku nás stála cesta tam. Takže 425 doláčů. Tak uvidíme teď, jestli to je lukrativní tam jenom chodit a kupovat to. 425 doláčů. A kdybych prodal tohle. A, tak mám za to hovno, tyhle. Ne, tak to se nevyplatí. To se nevyplatí. Jenom kvůli tomu, to bylo tam, no tam to buchví, kolik to stálo. A navíc to nejde vůbec opravit, takže... 325, stovku. Jo, my jsme to prodali za to samý, co jsme to koupili. Aha. Takže žádná sláva. Tak, ještě se mrknem teďko, jak to, to zmizelo, no. Takže je to tak, no, prostě ty 100 doly... Ty 100 doly prostě mizej, když jí projdu. A tou mapou si odhalím novou. Takže tam ty mapy jsem promrhal prostě, no. Bohužel. A ty nový 100 doly se pravděpodobně objevují i sami, možná po nějakém intervalu. To nevím. A je to možný. A nebo třeba, když udělám level, ale tady se to nějak zazářilo. Jo, ono je to zatím. Takže to nemá cenu. Když to nemá 100 a nevím, že to můžu opravit, tak je to k ničemu. Jenomže to nevím nikdy, jestli to můžu opravit. Vím, že můžu opravit ty různý víka a takhle. Ale tady je, tyhle, za 40 litrů RX 7, ty. Ta by nebyla marná taky na opravu. Ale tahle ta je v totálně katastrofálním stavu, jako. A to jsou jenom díly, který mi odhalají moje schopnosti, jo. Tak jo, takže to se možná vyplatí procházet ty... Pokud tam ty lootboxy jsou vůbec... Hele, tohle to se dá taky opravit, myslím. Tyhle ty kryty motoru. Ty si myslím, že dají opravit, ne? Skla se určitě opravit nedají, to by byla píčovina už jako... ze své podstaty, že? Ale já chci lootbox! Dej mi lootbox. To byla skoro dobrá sedačka. A nevím, jestli se dá opravit, no. Pokud ne, taky k ničemu. Já to prostě nebudu dávat do... Tohle to se možná dá opravit. Ale tady zavede zdrník na Wranglera s tím náhradním kolem, ne? To jsme bohužel ještě neměli možnost vidět, že ten Wrangler prostě mi ještě nepřišel do zakázky furt žádnej. Tady to už jsem viděl. Tady jsem byl? Jo, tady jsem už byl. Dobrý. Takže 120, takže 225 zase, jo. Když to opravím, tak to bude určitě dražší, že jo. Ale když to opravím, tak to nebudu přece prodávat, to je hovadina, to si to radši nechám. Do nějakého zakázkového auta. Ale peněz mám dost, na to abych prošel ty stroly, mám peněz dost. Tak, jsou jenom nový zakázky. A žádnej Jeep Wrangler. Tak. Obojí se nám podařilo opravit? Na 100 péro? Jasně, že jo. A je to V8 OHV. V8 OHVG, ty vole. To je něco zase úplně jinýho. No jen, hodíme si to do toho. Já to budu muset nastudovat někde na fórech Steamu nebo na Redditu. V první řadě to, jakým způsobem ty lootboxy vůbec získávám, jestli se dají opravdu najít nebo ne. A za druhý vlastně to, jestli dostanu expy, když prodám auto opraven. Tohle určitě opravit nebude, světla, to je mi úplně jasný a opravovat to prostě nebudu a nebudu. To dává do žádného auta, když je to poškozený, to je prostě k ničemu. Tohle ten, ty vole. Ten Pest Magnum, ty jo, za 22 litrů. To je všechno dojebaný, ty auta, hrozně. Tady to je blbá strola, za kilo jako a nic v ní absolutně není, ty jo.
To ty značky, kdybych tady ukradl, tak bych je prodal zvlášť, ne zvlášť, ale dráž. To jsem zrovna teď řešil v práci, tyjo. Děláme nějaký kšeft elektrikářský pro město, tak jsem byl na správu města učit si značky, aby jsme mohli zavřít silnici. Klasika. Každopádně na městě nemají žádné skoro značky. Policajti vám přesně napíšu, který značky musíte dát na jakou ulici, když ji chcete uzavřít, abyste ji mohli překopat. No a město ty značky nemá, tak jste v háji. To mám málo kde půjčí, že jo? A kupovat je jedna značka, jakákoliv různá, nějaká kravina, tyve, tak stojí prostě třeba 2500, jako třeba Slepá ulice. Takže to rozhodně nechcete platit, prostě. Takže ty značky, kdybych tady mohl nakrát v těch strolách, tak bych na tom ještě vydělal. Fotorežim mi nefunguje, nevím proč. Ani jsem nevěděl, že to nějaký fotorežim je. Samozřejmě, tyhle, nejsem blbej, že jo, prostě neukazuje se nikdo na tom, není tady nikdy malá ikonka, kde by bylo, jo, tohle to můžeš opravit, ne, tohle nemůžeš opravit. Protože to by bylo docela jako záhodný potom ty věci rozbitý si brát, tady to auto vypadá mechanicky taky docela dobře, Bolt Atlanta, a je docela levný. A ten motor je zase, tyhle, tam jsou prostě ty auta v těch strudelách, tam jsou ty motory, jsou na šrot. Odejít bez nákupů, protože tam nic není. Projdeme to všechno, ty strudely, když už to máme prostě. Když už to máme připravené, taky projdeme všechny a mrknem se, jestli se tam najde nějaký lootbox. Ale já už se začínám mít obavu, že ne, jako. Protože mi přece neříkejte, že bych nenašel ani jeden, tyhle. A nebo že by se dali najít jenom na vrakovišti? To je blbý, ne? Na vrakovišti ne, tyjo. Na šrotišti, nebo jak se to jmenuje. Ty se dají určitě najít tady. Pokud se dají někde najít, tak se musí dát najít tady. Wow. No, další DC Typhoon, no, je docela kilovnej, to bylo, ale karoserie je v lepším stavu než ta naše, tyjo. Aspoň není tak totálně zrzlá, hele, je tady Willys. Civilní za 9000, tyjo, docela levnej. Tyjo, to bych možná mohl koupit. Protože ten tu karoserii vypadá docela dobře, kdybychom ho dali do cajku motorově. Tak by se na něm asi dalo něco vydělat, já ho koupím. Uvidíme, třeba na něm něco vyděláme, uděláme si ho v příštím díle, ho dáme do cajku. Prostě jenom motorově a podvozkově. Na kastli se vykašlem zatím, no. Ono nám nic jiného nezbývá, než se na ní vykašle. Bohužel DC Typhoon musí zůstat furt na zvedáku, protože nemá kola. A bez kol se nedá přesunout to auto. Takže to tam musíme nechat. Líbí, že mi to blokuje zvedák, no. Tyhle, to vypadá fakt docela dobře, tyhle, tady trochu zrezlej, ale ty blatníky můžeme vyměnit. Prostě to nenastříkáme jenom, no. Tak já projdu ještě ty poslední dvě nebo tři stodůlky na rychlovku. Tyhle, tady je Sakura Moon. Ty auta nejsou drahý, tyjo, v těch stolu. Hele, tady je další Willys. Za 9000, tyjo. Taky vypadá docela dobře, ale už je víc zrezlej, řekl bych. Ta Sakura je na šrot, ta je... O tý radši ani nebudeme mluvit. Teď je taky otázka, že jo, jestli...
se prostě třeba ty lootboxy neobjevují v těch strolách až potom DLCčku, protože já tyhle ty stroly jakoby asi většinu z nich tam mám hrozně dlouho, že jo, to tam mám skoro od začátku té hry, protože jsem ty stroly téměř neskoumal vůbec. Neprocházel jsem je, protože mi to nepřišlo jako důležitý. Vůbec nedocházelo, tyho, že tam můžu najít prostě takovýhle úžasné věci. Jeep pořád nic. Tak ještě máme dvě. Tak vemu ještě ty dvě. Rozhodně, jak jsem už říkal, já se budu furt opakovat, ale řeknu to znovu. Uvítám rady lidi. Jak to je s lootboxama, jak je to s expama za prodej aut. Ty vole, co je tohleto? Ale jen ty kalope, ty vole. To jsme snad ještě ani neviděli, ne? To je zajímavý auto, ty vole. Baterku to má tady úplně. Motor vzadu. Nebo jo, to jsme dělali už. Nebo jestli nějaký jiný auto nemělo úplně stejný systém toho motoru vzadu pod tím víkem v kufru, takhle. Tak tam se nedostanu už, takže tam nic není. Takže tady taky nic není a ještě nám tam zbývá jedna strola. Mě vždycky zapípá ten telefon, když vlezu sem, ale ony jsou tady asi ty zakázky furt stejný, ono to nejspíš to ti zapípá po každý. Tak už nás to stálo přibližně 10 000 dolarů, jako tyhle ty kraviny. Včetně toho nakoupeného Willise. A ten Willis půjde, ten půjde dobře. Vůbec? Custom zavazdelník? Jo, to je Dalaray Custom nějaký auto. Bohužel, vypadá to, že jsme opravdu bloknat Willise, tyhle. Ale úplně v tahu. Vypadá to, že jsme prostě nezískali ani jeden lootbox. Takže ztrácím víru v to, že by ty lootboxy tady jako vůbec byly v těch 100 dolách. A nebo je to opravdu tak ojedinělý, ale zjeve zase já jsem získal dva úplně za bukví, co? No, není tady nic. Takže ještě na rychlo zkusit jdem podívat na to šrotiště. A to zkusím trochu rychle proběhnout. Protože tam by se taky mohlo klidně stát to, že ty lootboxy jsou tam. Že jsem to blbě odečetl z toho. Z popisku, z nějakého toho patch notes, nebo čem to bylo. Každopádně nemáme ani jednu strolu, to znamená, že samozřejmě potom vyzkouším. Tyhle, tam to stojí 5 kilo na šrotiště. Tak to vyzkouším potom, až získám mapu novou. A nebo se mi objeví nová strola, tak to zkusím znovu, protože ono je možný, že tam bude nějaká, no, jakoby, že to bude až těch novějších. No a další věc je, že na ty lootboxy já jsem je pravděpodobně dostal za ty dokončení zakázky, nebo aspoň si to myslím, takže... Řekl bych, že to tak bude. Jenomže tady je tolik věcí. V každém tom. Že tady úplně bez problému. Asi se bude dát ten lootbox přehlídnout. I když asi ne, on je docela takový specifický. Ještě taková krabice. Jde o to, jestli vůbec to každý auto je samostatný ten, ale asi, já věřím, že asi jo. Jo, je. Ona se to jenom nevrací zpátky, jakoby ten... Zpátky nahoru.
Tady je taky ještě šrot nějaký. Jsou nějaký filtry jenom olejový. Jenom to tady tak zběžně prolítnu. Jestli tady náhodou nebude. Ale tyhle, už tomu přestávám vyloženě věřit. Ale tady byla i SPZ. Jo, to ne, to je zavazidelník nějak. Už jsem se lekl, že tam je SPZ, tyjo. Nebo, jak se tomu říká dneska, RZ, registrační značka. Protože SPZ se už nepoužívá. No, no. Nejsou žádný lootboxy. Vůbec žádný. Buď mám úplně velkou smůlu. Což určitě by mohlo být, jako, protože já obecně na loot ve hrách mám vždycky velkou smůlu. A nebo to vůbec takhle není prostě. Ale tyvo, tady je docela solidní ten zavazilník na Wranglera. Otázka je, jestli by šel opravit. Úplně dosta. Tady vyloženě do toho, na to vrakoviště můžete jít, když víte, že tam prostě nazbíráte věci a dokážete je opravit, aby vám to vrátilo prostě těch 500 dolarů, který to stojí ta návštěva, jinak je to úplně k ničemu, jako. Takže nad tím chce asi jakoby docela přemýšlet, no. Kdyby mi řekli, jo, pokaždý, když přijdeš na vrakoviště, tak najdeš aspoň dva lootboxy, tak by se to dalo brát jako gamble. Aspoň prostě, jo, jdu tam jenom kvůli tomu, že tam chci z toho získat ty lepší díly, který nikde jinde získat nejdou. Mimochodem, napište mi do komentářů, jestli si myslíte, že i v takovýhle hře by se mohlo stát, že ty lootboxy budou brzo za prachy. Dodge Charger, ty originální. Já si myslím, že snad ne, ne. Snad tady ty vývojáři nejsou takový paka, že by si myslel, že by někdo platil za tyhle ty custom náhradní díly jakoby reálnýma prachama, ty jo. Protože jako věc jiná je hra, kde bych to auto si udělal a používal ho prostě celou hru, jako na nějaký závodění a takhle, jo. Ale věc jinýho je, že když to dám do auta, který hned střelím, protože to dělám jenom kvůli prachům, že jo. Tak do toho přece dolary investovat, že nikdo nikdy nebude. Takže to si myslím, že to neudělají asi, no. Jako byl by to těžký nesmysl. To rozhodně, jo. Protože to by v takovýhle hře by to prostě nefungovalo. Ani náhodou. By jim ty prachy nikdo nedal. Možná jenom nějaký největší idiot, anebo nějaký úplně největší fanoušek téhletý hry. Ne. Lidi, není tady jediný lootbox. Takže je chyba v Matrixu, anebo někde jinde. Nevím, jestli jsem to prolez už celý, ale možná, že i jo. Možná, jestli něco vynechal, jasně, ale tohle auto třeba. Do toho se myslím nekoukal vůbec. Byl nějaký zrcátko na DC Typhoon. Tyvo, tady jich je ještě těch aut, tyvo. Ne. Počkej, ale tady byly nějaký solidní dveře docela. Ne, ale to je na Royale Bianco. Tohle to je na té hře vymyšlený prostě blbě, no. Protože tady je sice fajn, že je tady miliarda dílů, který jsou jakoby za babku, protože jsou hodně poškozený. Ale jsou tak poškozený, že kdo chce 19%, to jim nechtěl nikdo, že jo. Nejhorší snad, co jsme za tu moji kariéru opraváře viděli, tak někdo chtěl 43, řekněme třeba.
Jo, maximum, nebo 45. Jakoby, že by mu stačilo. Ale ty vole, 19. Ani náhodou. Nic tu není. Takže dobrý. S lootboxama se to má úplně asi jinak. Ale nevadí. My na to přijdeme. Tohle to bude teda pro dnešek všechno. Spíš to byl takový průzkumnický díl a otevírání nějakých bedniček. Já samozřejmě vždycky, když získám nějaký bedničky za kamerou, tak si tak je nechám do videa a otevřu je s váma. A v příštím díle se pustíme do tohoto vranglíka. Já jsem mu nemusel dát úplně na zvedák, že jo? Protože vlastně tam budu dělat asi za kamerou tu příběhovku, aby byly nějaký expy. Ale mohl bych ho zkusit, jestli vůbec půjde vzít na tu, nejde. Nejde. Takže já ho v příštím díle, nebo za kamerou, až budu dělat příběhovku, jako třeba z diagnostiku a vlastně houbelec, proč bych ho diagnostikoval, teď mi ho úplně celý rozeberem a úplně celý ho dáme dokupy, že jo. Prostě věci, které budou opravit, tak opravíme, které nebudou opravit, tak vyměníme za nový a pak ho prodáme a uvidíme, jestli z toho budou expy. Jestli ne, tak je to k ničemu. Takže jo, díky, že jste tady byli, že jste se koukali, pokud se vám díl líbil, dejte like, dejte odběr, pokud ještě nemáte, mrkněte do popisku, přijďte na Discord, teď je tam pěkná soutěž. Pokud video vyjde včas, tak je tam soutěž docela jakoby hezkou hru. A přijďte i na Facebook, dejte mi tam like, občas tam něco píšu a hlavně se tam vždycky objeví upozornění, když vyjde nový video, nebo když bude třeba stream. Mějte se krásně. Čau, čau.